Hostem je teď herec, scenárista, ředitel divadla Járy Cimrmana Zdeněk Svěrák. Dobrý den. Generální ředitel. Pane Svěráku, nemáte teď trošku deja vu, protože kolem nás tady defiluje právě průvod, který se vydává z Albertova na Národní třídu. Jak je to návrat na stejné místo po 30 letech, přesně na den? My jsme se sem s manželkou vypravili a vyslechli jsme tady projevy. Tenkrát to byly projevy pod záštitou SSM, Socialistického svazu mládeže, ale byly to takový dost odvážný projevy. A pak jsme s průvodem se vydali k nádraží Vyšehradskému, ale tam jsme se s ním museli rozloučit, protože já jsem večer dělal v Gongu ve Vysočanech besedu s Jiřím Černým, takže jsem tam musel být včas. No, kolega... Což mě uchránilo před Národní třídou. Kolega Tomáš Černý, to je jenom schoda jmén, našel v rozhlasovém archivu právě unikátní nahrávku z toho Gongu, kde jste, jak jste teď řekl, 17. listopadu 89 mluvil s Jiřím Černým, mimo jiné o tom, že jste v Moskvě potkal Pavla Landovského. A on mi vyprávěl, že trpěl jak zvíře. On potřebuje český lidi kolem sebe, aby rozuměli českým humoru, a to tam nemá. On říkal, že to bylo tak hrozný, ten stesk, že jednou se rozhodl, že přeplave Dunaj, půjde v trenýrkách, že se sežene někde krumpáč nebo lopatu a půjde pěšky po silnicích až do Prahy, protože každý si bude myslet, že je to cestář, že tak vypadá. A tam ať mě třeba zavřou, ale budu doma. A tohle trvalo, on to udělal teda, ale proud ho naštěstí odnes asi 3 kilometry daleko zase na rakouský břeh. Tak se vrátil k autu a jel domů. On to byl paradox, že vy jste se mohl s Pavlem Landovským potkat v Moskvě, kam směl, ale domů nesměl. No já jsem věřil svým očím, protože tam v hotelu v jídelně jsem stál s tím umakartovým táckem a viděl jsem chlapa, který vypadal úplně jako Landovský. Já jsem říkal, to není možný, co by tady dělal. A tak jsem zavolal zkusmo Pavle a on se otočil a byl to on. Tak jsme tam spolu strávili několik dní, ale je to skutečně velký paradox, že domů nesměl, ale do Moskvy směl. Tam už na tom byli tenkrát volnějíc než u nás. Vy jste tehdy, před těmi 30 lety v Gongu, mluvil hodně otevřeně. Bylo to třeba i tím, že změna už nějak byla cítit ve vzduchu? No něco jsme čuli, ale že by došlo k úplný změně... Já jsem si uvědomil, že jsem byl připravený na to, že v tom režimu zemřu. Já jsem si to nedovedl představit, že se stane něco takového, jako se stalo před 30 lety na Moudšině. No a kdybyste porovnal třeba atmosféru tehdejší a myslím toho pochodu a toho, co se dělo potom po 17. listopadu a třeba na Letné včera. Byl jste se tam podívat? No to byl krásný zážitek. Pro mě byl napínavý, protože já jsem pro miliony chvilek natočil takovou pozvánku, aby tam přišli lidi do davu a že sám tam budu v davu. A teď jsem měl tramvají a říkal jsem si, jestli pak vyslyšeli moje pozvání. A když jsem viděl po obou chodnících Čechova mostu ty proudy, jak se to slévá, až plháme pak spolu nahoru, tak jsem si řekl, je to dobrý. A když jsem tam přišel, tak už tam bylo skoro tolik lidí jako minule. A prý tam bylo úplně stejně, asi 300 tisíc lidí. Tak jsem byl vděčný. A tam vám byla taková krásná... krásná atmosféra, člověk se tam připadal jako mezi přáteli, nikdo tam nebyl opilej, všichni byli vlídní. A když jsem se potřeboval dostat domů, tak byly všechny tam, do divadla, já jsem musel být 5 v divadle a ve 4 to skončilo, protože byla noc divadel a měli jsme zkoušku a teď všechny tramvaje plný. Tak jsem šel pěšky až na Štrosmajerov náměstí a tam zastavila jedna tramvaj a byla naprosto zašpuntovaná. Ale někdo řekl, smrskněte se, Svěrák chce jet s námi. A tak oni se smrskli a pustili mě tam. A dokonce jsem si tam sedl, protože jsem byl nejstarší ze všech.
A jedna paní mi říkala, jste starší, ale vypadáte dobře. A tak jsem jim řekl vtip o tomhle tom, znáš ho? Ne. Můžu ho říct. Lidský život se dělí na tři období. Dětství, dospělost a vypadáš dobře. Pojďme se tedy vrátit ještě jednou do minulosti. My tady máme ještě jednu ukázku. Ta je z rozhlasového pořadu Káva u Kiše z roku 1990. Já si myslím, že teď musíme budovat kapitalismus. Přát tomu. Ale musíme včas najít okamžik, kdy začneme proti němu bojovat. Si myslím zákonitě, že až nám ty kapitalisti, který teďka budeme hýčkat a podporovat, až nám zbohatnou, tak mnozí z nich budou pěkný prevíti a budou se na základě svého bohatství dožadovat třeba politických tlaků na úkor demokracie. Vy jste byl vizionář tehdy, v roce 1990. Byli jsme tehdy příliš naivní, nebo to nešlo jinak prostě? No asi to nešlo jinak, když jsme to nikdy neskusili a ta cesta byla opravdu něčím novým. Já si myslím, že všechno je teď úplně nový a neznámý. My možná nevíme, v čem to žijeme a teprve historikové nám to potvrdí, co jsme to vlastně prožívali, co to s námi ten Babiš provádí a že to je všude, že to není jenom u nás, jo? Že to je i v takových zažitých demokraciích, jako je britská, americká, všude se ta společnost rozděluje na dvě skoro stejné půlky a všude vládnou nedůvěryhodní lidé a dějou se Brexity. Nevím, co s tím, ale musíme se s tím poprat. Já si pamatuju, vracím se zase do roku 89, když jste tehdy přišel k nám do kolejního rozhlasového studia na Jarově vyzvat studenty, aby vytrvali. Bylo to pro vás velké dilema takto otevřeně se angažovat? Ptám se, protože vy jste s divadlem většinu sezon balancovali na hraně zákazu, čili museli jste hodně o tom přemýšlet. Jo, ale to už byla doba, když se podepsali takový ty petice jako propuste Václava Havla nebo několik vět a to už jsme pluli po té řece a už se nedalo jít na břeh. Po revoluci na chvilku přestávali chodit diváci, už jste neměli úplně vyprodáno v divadle Járy Cemnemana. Kdy se začali vracet? V jakém okamžiku? Docela brzo. Ta neúčast, nebo to, že jsme měli několik řad prázdných, což pro nás bylo naprosto nezvyklý a děsivý, ta byla způsobena tím, že lidi zajímala politika, zajímalo je, co se děje a co je novýho, víc než legrace. No ale asi to trvalo měsíc, dva a pak lidi zjistili, že Zlatý Cemrman zase se půjdeme zasmát. No a dnes zase čtou diváci mezi řádky jako kdysi? No několikrát nás překvapí, že něco, co nerezonovalo, najednou budí smích. Třeba ve hře Vražda v solním kupé říká jeden továrník, inspektor Cígler, nebo jak se jmenuje, ten říkal každému vyšetřovanému Miloši. To bylo nesnesitelné. A lidi se smějou, nevím proč. Těch 30 rozhovorů, které tady dnes na Albertově vedeme 17. listopadu s kolegy, tak mají být o svobodě. Když se vás zeptám, co je pro vás svoboda? Já si říkám, že svoboda pro mě rovná se důstojnost. Mně se vrátil pocit důstojného života. Já jsem se trápil, užíral tím, že musím na takových schvalovacích poradách mlčet a neříct, prosím vás, teď jste hloupí, teď tomu nerozumíte. Kdybych to řekl, tak asi bychom tu hru neuvedli, ale prostě teď se vrátilo to, že člověk řekne veřejně, co si myslí a nemusí se cítit jako srab. Hodně se tady dnes mluví o občanské společnosti. Jak jsme na tom, nebo co bychom měli udělat pro to, aby byla v tomto smyslu naše společnost rozvinutější? To já zase tak chytrý nejsem, abych to věděl.
Já si myslím, že včerejší manifestace na Letné byla krásná především v tom, že apelovala na to, abychom byli opravdoví ve všedním životě. Na vesnici, tam byla jedna starostka, se mi líbila, že vesnice, která byla mrtvá, nežila, ona vzkřísila kulturu, vypadá to jako maličkosti, ale doví, jestli tím pádem ona nebude znovu zvolená, protože jim udělala lepší život v té vsi. Když se dnes slaví, slaví se i na Slovensku. Vy s divadlem jezdíváte taky na štace na Slovensko. Stále i po těch 30 letech, nebo respektive po těch letech, co jsme se rozdělili, vám vaši Slováci rozumějí? Naši Slováci nám rozumějí, aspoň ti, co chodí do studia S, to je studio Lasici a Satinského, tak oni tam chodí z poloviny Češi žijící v Bratislavě a z poloviny Slováci. A mám dojem, že já jsem byl silně proti rozdělení republiky, já jsem to obrečel, ale s odstupem času si říkám, že to bylo možná dobře, protože, jak říkal kdysi jeden starosta Bratislavy, že každý z těch národů trpěl jinou nemocí a bylo třeba se léčit zvlášť. Takže oni jsou rádi, když tam přijedeme. Myslím, že to už je vztah daleko lepší, než byl. Když se teď dívám tady na našeho publika na Albertově, tak vidím samé spíš mladé tváře. No, nikdo tak starý jako vy tady není. Ale jsou tady i děti. Ono se nevypadají tak dobře. Jak je to možné, že po více než 50 letech se i ti mladí smějí tomu humoru, který vznikal v 60. letech? Jo, to byste se měl zeptat nějakého teoretika. Já si myslím, že to je humor, který tu zasadili Voskovec s Verichem, který dodnes pěstuje divadlo Semafor a který dělali i Lasica se Satinským. Totiž humor počítající s divákem, který dával ve škole trochu pozor. A ta radost, že my mu dáme dva náznaky a on si je spojí, protože si vzpomene, aha, to je takhle, tak ten je potřebný a zejména lidi, kteří dávali pozor ve škole, ho potřebují a proto nás to docela dobře živí. Vy jste byli s Václavem Havlem vrstevníci, k nedožitým 80. nám jste napsal text Drazí spoluobčané, hudbu složil Jaroslav Uhlíř. David Koller prý odmítl ráčkovat, že by to bylo k bývalému prezidentovi neúctivé, je to pravda? No, je to pravda, já jsem myslel, že by té písničce, kterou za chvíli uslyšíte, doufám, slušelo, kdyby tam ráčkoval, ale jemu připadalo, že by toho pana prezidenta urážel, ale on nebyl v tomhle smyslu urážlivý. Já vím, že když jsme ho pozvali na premiéru hry Záskok, kde dvě postavy silně ráčkují, tak Láďa měl strach, aby ho to neurazilo, a tak říkal, Václave, oni si spolu tykali, Václave, prosím, tam jsou dvě postavy a ty hráčkou a nemyslíš si, že to je na tebe? A on říkal, no, neznervozňujte se s tím, já se s tím nějak poperu. No takže ale v té písničce jste si nakonec zaráčkoval sám. Ano, nakonec jsem řekl, já tam to ráčkování chci a tak jsem do té písničky vstoupil takovým několika větami, kde za pana prezidenta ráčkuju. No teď je na Letné možnost v tom starém golfu mu nechat nějaký vzkaz, něco mu nahrát, tak vy jste to udělal před 3 lety. Tady je vzkaz tedy Zdeňka Svěráka, Drazí spoluobčané Václavu Havlovi. Ano. Já vám moc, pane Svěráku, děkuji, že jste přišel k nám na Albertov a buďte zdrav, nashledanou.